Ahoj, já jsem Maky, vítám dneska jsem Simíko, dneska tady máme život na oceáně, ne, život na ostrově, život na ostrově. A to tam nevidíte. A v minulém díle jsme vlastně potkali konečně druhou mořskou panu a vytvořila jsem si toho kluka. Trošku mám teďka spálenýho, ale takovej trošku hezounek, trošku právě jak buznička, ale je hezký, jo, zase to berte takhle, že je hezký takový svůdník. Zatím je mám, myslím, že stále jako jenom, ano, kamarády a udělala jsem mu tady trošku menší pokojíček tady nahoře, takže vlastně teďka celá budova vypadá takto, vypadá to celkem i roztomile, mně se to aspoň líbí. Takže je to roztomilý, co si budeme povídat. A zadala jsem mu práci teda toho potapěče. Zjistila jsem nakonec, že potapěčem můžete být, i když jste mrzká pana. Akorát se nemůžete teda potápět se šnorchlem, takže nemůžete šnorchlovat, ale jde to. A nevím, v nějakém díle jsem říkala, že vlastně... Jo, někdo se mě ptal v nějakém komentáři, proč nedělám díly delší. Nedělám je kvůli tomu, abych si samozřejmě něco nechala na další díly, abych nemusela všechno strkat jakoby do jednoho dílu a měla bych to trošku roztáhlý. A navíc, kdybych to dělala delší, tak já bych to chtěla hrát furt a furt. Prostě máte taky ten pocit, že nemůžete skončit. Takže jsem si vytvořila svoji vlastní rodinu a tam jsem to vlastně jakoby zjistila, že i mořská panna může být potapěčem a už vím i, jak se dá získat normálně, takže to se právě budeme pokoušet s tímhle tím klukem, protože on není mořská víla, jsem chtěla říct. Není mořská panna. Takže s tím to vlastně budeme provádět, když to tak řeknu divně. A máme aspoň takovou dobrou náplň do tohohle dílu a do ostatních dílů, vlastně do této série. Jinak s touhletou jsem absolutně vůbec nehrála, takže nevím, co se tady jakoby děje. Ale nějak asi pokročíme dál, bych řekla. Samozřejmě budu chtít i, aby se tyhle dva seznámily, aby spolu chodili, aby spolu byli. Proto jsem vlastně toho kluka jakoby vytvořila, abych někoho měla, protože se mi fakt tady ty simici nelíbí. Hlavně ty kluci, zatím jsem nenašla ani jednoho hezkýho kluka, takže takhle jsem to aspoň vyřešila. Jasný, tak nám hezky sejde, probudí se, ona zatím udělá snídaní, asi to bude trvat déle, jak tak koukám. Nevadí, ona sobou umyje umyvadlo, co teďka zasralo. Takže budete teďka vidět jakoby další práci. Co se týče toho, protože teprve v první úrovni byl jenom vlastně jednou v práci, protože jsem to hrála fakt jenom chvilku. Kam jdou? Nevím, ale budu si s ní povídat, protože je chci dát dohromady. Dobře, asi takhle bych asi nestáhla u snídaně. Proč si nejdeš sednout? Bože, takže budeme hezky seznamovat pomalu. A snad třeba se i něčeho dočkáme. Určitě se mi tady strašně líbí to, jak si můžu vyměnit ty čísla. Vypadá to strašně hezky, jak si prostě vezmu ten telefon a napíšu si vlastně to číslo. Taky jako oživili to trošku, co se týče toho jako života nebo života mezi dvojcemi. A vypadá to, že se i k sobě mají, takže v cajku, tím líp pro nás. A sakra, budeme asi pracovat z domova s ní. A u ní se hodně objevujeme. Teďka to uvidíte. On asi půjde taky do práce typu dneska, až večer, tak v cajku. Tak vezmeme jenom jí. Ukážu vám, kde se hlavně pohybují jakoby ty... Jak potapěči, tak i ty ochranáři. Je to vlastně tady, což my bydlíme tady. A půjdem sem. Vlastně mohla jsem vzít i toho kluka kvůli tomu, že chcem, aby byl mořskou panou. OK, tak jsme tady teda na tom ostrově. Vypadá, teďka nevím, jestli jsem tady byla. To je takový deprimující. Máme tady takový pozemek, co se týče lodi.
vlastně můžete tady bydlet, ale vypadá to, že to má asi jenom jednu místnost, nevím, myslím, že jsem tam nebyla. Jsou tady i nové rostliny a my vlastně máme úkoly prozkoumat přírodu na tomhle ostrově teda a zasadit něco. Jsou tady nové rostliny, máme tady přesně ananas, kokos a nějaký kořen. Tady máme ananas, myslím, že. Jasný. Tady se nám, tady dřív byl kokos, ale už tady není, nevadí. A no to je jedno. Já tady mám vlastně za úkol prozkoumávat a vlastně vypadá to takhle. Bereme tady vzorky z oceánu společně, protože tady máme i toho kluka. A vlastně vzít vzorek, přírodu. A my bychom tady měli mít i tlačítko tohleto. Vlastně v normálním simíkách, nebo jakoby když to nemáte udělený, protože já mám tu jinou rodinu, tak jsem prozkoumala vlastně tuhletu jeskyni a získáváte tady prostě takovýhle plakát, nebo co to je, útržky a pomalu se vám to jakoby dává dohromady. Vlastně prozkoumáváte díky této ikonce, takže budeme prozkoumávat tady, co se týče i toho kluka, protože on tady má, nemá, vidíte, on tady má jenom tohleto. Já už to mám vlastně celý jakoby objevený, takže tady můžu dělat úplně všechno, což když začínáte, tak to tam nemáte, musíte to pomalu objevit. A je sakra, může se tam jenom po jednom simíkovi, nevadím. Proč jsem bílej? On je, jemu je zima, tak proč do toho moře lezeš? Jeli to. No, jinak tady můžeme přilákat žáby a můžeme je i chytat. Klasicky, že dostanete i žábu. On jde na záchod. Bože, to si nemohla dojít předtím. Tak jdem s ním prozkoumávat, protože abyste viděli, jak se dá získat morská pana. Morská pana se dá získat jednoduše, jako jsem to udělala, že jsem si ji vytvořila. Ale jde to vlastně i tímhle způsobem. Tohleto, můžete si to buď koupit, je to vlastně takový ovoce, a nebo to můžete najít tady na tomhle ostrově samovolně, jako na zemi, a nebo to můžete najít, jsem trošku přesvícená, nevadím, můžete to najít v této jeskyni. Asi si myslím, že nejvíc efektivnější to je v té jeskyni, takže budeme prozkoumávat tu jeskyni a s tohle budeme konečně pracovat. Už jsi na tom záchodě? Nebo ne? Proč tam nechceš jít? Nevíte pro osliznutí? Lepaté humus. Tak jo, dobře, tak se počůráš, tvůj problém. A já, mě celkem zajímá, proč tady nemám to, že můžu, že to můžu prozkoumávat. Divný. Ale jdu vám ukázat ty žáby, protože ty jsou strašně roztomilý. A když je jaro, což je teďka jaro, tak se tady i líhnou, tady se líhnou želvičky a je to strašně roztomilý, všude tam také jako choděj, je to hezký. Tak jo, máme tady krásně, žáby jsme už přivolili. Teda doufám, už by tady měli plavat. A prozkoumávat, super, usnou toho. A dáme chytat žáby. Někdy tam i plav... O, už tady plavou, vidíte to? Tady. Vypadá to strašně hezky. A myslím si, že já jsem tady už byla. Ale já se nepamatuju, co jsem fakt točila předtím. Takže se omlouvám. Nevadí. Prozkoumáváme. Jo, další rostlinu máme tady. Ale já myslím, že nějakou rostlinu nemám. Ale tady. Aha, ono to tam není. Sakra. No, nevadí. A ještě dáme, ještě musíme jednou prozkoumávat. Co bychom mohli prozkoumávat? Třeba ananasovník. Koukneme se na to kluka. Jasně, ten už se tady brodí, šnorchluje. Má rád vodu, chápu. Ale my chceme ovoce. Takže jdeš pátrat. Super, s ním už budeme mít udělanou celou práci. Vlastně jsme v jaký úrovni? Ve třetí, to je super. A vlastně já tady nevím ani, jak vypadá desátá úroveň. Vím, jak vypadá u šnorchlování, to vím. Ale u tohohle toho nevím.
zasadit něco potřebuji. Ale já bych potřebovala tím pádem něco sklidit. Což bohužel teďka nejde. Jo, a jsou tam takovýhle červy, vypadá to celkem hnusně. Takže to vždycky musíte postříkat proti těm červům, nebo co to je vlastně. A je to celkem ošklivý. Zatím musí do práce, super. Vypadá to, že za chvilku možná i vyroste ten ananas, ale to budeme asi čekat ještě dlouho. Nevadí, já si hezky počkám. Tomu škrtnu a dám mu, ať se vrátí domů. Bře do práce za chvíli. Samozřejmě, co tady, jak získáváte ty vzorky, tak můžete je i prodávat. Prodat stanici buď prodat nebo poslat. Lepší je prodávat, protože za to dostáváte i peníze. Takže je to lepší. Mám 89 ochutnat. Dobře. Jo, to budou ty vzorky z té vody, takže jsem tady už byla. Nevadím. Aspoň se konečně vracím do svých kolejí, takže se mi tam teďka nesmějte, že vlastně nevím, co jsem dělala naposled. To se bohužel stává. Bohužel tady jsem předtím bydlela s tou jinou rodinou a měla jsem tady strašně moc květin, bohužel teďka tam nic není. Ale jo, keř pepřovníku tady ještě máme. Ocec tady dělají vulkanické věci a už vím, jak to i vypadá. Začne se to samozřejmě celá obrazovka, celá se začne třást, což je takový jako znepokojení těch simíků a pak vám tam spadnou takový tři, většinou tři, dvě, takový obří vejce. A vy to můžete vykutat a dostanete jakoby krystaly nebo nějaký kov a takový. Takže trošku máte jako halo, co se děje, ale pak už je to hezky v pohodě. My se vrátíme asi... Oh. Tady mám jednoho simíka, kterýho vlastně jsem si já vytvořila, protože jsem chtěla. Chtěla jsem to hrát vlastně i bez toho, než abych to jenom natáčela. Ale vypadá to, že my se asi vrátíme zpátky domů. A zkusíme něco udělat i doma. Možná bychom se mohli tam i někdy i přestěhovat, jestli byste chtěli, abyste to viděli. A tak. Takže to asi bude záležet na vás. O, dobrý, jsme doma. Vlastně my tady ananasovník už máme. Takže když sklidím ananasovník a nechám si ho zase jakoby zasadit, když dám, tak se mi splní úkol. Tak tady budu mít víc ananasovníku, to vůbec nevadí. Aspoň se mi splní úkol a třeba mě pak zítra povýšej. A našeho chlapce povýšili koupit nástroj k hledání pokladů. Jasně. Ale já potřebuju do hloubky strašně. To nemám strašně ráda, jak to nejde koupit tady. Musím někam jinam. A tak jdem ještě zpátky, protože potřebuju koupit věci na šnorchlování a dá se to koupit u těch bojek. A vlastně mi to předtím furt nešlo to koupit, ale už vím proč, musíte do té hloubky. Takže nedělejte tu stejnou chybu jako já. Takže tady máme jednu někde, tady. A už si tady můžete koupit, ale já myslím, že mám všechno. Jo. Až teďka se mu to potvrdilo. Aha, tady jdem zpátky domů. Takže nikam nechoď, běž domů, my to všechno máme koupený. Jo, úplně nesnáším, jak oni chodí až sem. Až sem a tady odejdou, ne ještě dál. Až sem. Dobrý, šel někam jinam. By bylo strašně nadlouho, než by to oplaval. Samozřejmě my máme hladík, takže budeme vařit. A při věče bychom se mohli zase seznamovat s mojí družkou. Jo, zaplatit účty bych taky měla. Trošku chodíme později spát, ale to snad nevadí. Chvilku to prostě přežijou. A já se teda dám je spát a příští den, já teďka nevím, od kolika on pracuje, doufám, že furt večer. Jo, dobrý. Příští den se zase půjdem
projít za vlastně na ten jiný ostrov a budem prozkoumávat tu mě úplně vypadávají slova. Jeskyně, abysme dostali to ovoce. Já jsem jim tak trochu vyměnila postele, teďka jsem si všimla. Jí jsem dala spát nahoru a jeho dolů. Nevadí. To se taky stává, jo? A jsme povýšený, super. Je fajn, že vás takhle povýší vždycky i ráno. Takže už máme krásnou čtvrtou úroveň a budeme rozšiřovat podvědomě a nafotíme, jasně, budeme fotit všechno, co tam je, takže kytky, prostě všechno, co tam je, budeme fotit. Mohli bychom se i najíst, i když nevím, má hlad, nemá hlad. Tohle tady taky nechám, nebo nenechám, mám ho asi vzít sebou, co? Asi bych měla. Dobře, vrátíme se zpátky, tam je taky na houby. A, tam byla mořská pana, viděla jsem ji. Je takový na houby, že jak bydlíte úplně někde jinde a máte tu vlastnost toho ochranářství nebo toho potápění, tak musíte se potápět někde jinde, než v tom svém okolí. Je to takový na houby, ale co se dá dělat? S ním vlastně půjdeme do té jeskyně krásně a s ní budeme pracovat, což my musíme rozšiřovat podvědomě, jasně to se s někým pokecáme, a jinak budeme fotit. Nějakou rostlinu hledám, protože nejlíp se fotí rostliny. Takže tady máme krásně rostlinu, pak jsme ji měli tady. Super. A budu si povídat s tímhletím, protože chci podvědomě rozšiřovat ochranářství. Super. Rozšiřovat podvědomě ochranářství, jdeme fotit i tohle. Máme krásné tři fotky. A budeme asi fotit furt tu stejnou věc. Je strašně hezký, když tady můžete číst, co se týče té jeskyně, co se tam vlastně děje. Já to číst nebudu, jo. Ale tady se jedná, že našel jako prastarý vrak, lodi a tak. Ještě tam máš něco super. Otevři deštník, ježišmara, no bože, tak trochu prší. Z vody nejseš, teda z cukru nejseš. Super, já mám práci zase hotovou. Je fajn, že takhle vždycky máte jenom 4 úkoly a máte to za chvilku. Myslím si, že ta práce je fakt nejlepší. Já si nechám ciplavé a něco, ale trošku jdem za tím klukem. Co jsme tady? Průzkum vody, blablabla. Jasně, něco se mu otřelo o nohu, nějaký chapadlo, nějaká chobotnička. Bohužel chobotničky tady nejsou vidět, což je škoda. Ale, no ještě, kdyby jsme potkali nějakou příšeru, co by se nám stalo, že ještě by nás někde za to uškrtila. Co máme tady? Proskoumává, blablabla. O, nějaký larvy. Fuj, to je hnusný. Jaký larvy vidím. A samozřejmě máme i zlatou rybku už, takže si můžeme udělat i akvárko. Jasně zase dlouhý chapadlo. Pátr po životě mu dáme. Tohle urychlíme, ona se sama o sebe postará, takže v pohodě. Světlo v temné. Jasně, mu se to i tady ukázalo, to úprk před krakenem. Tak to je kraken. Zvláštní světlo jsou nějaký hmyz, jakoby světlušky. Zase pátrat po životě, světelný hmyz. Podzemní jezírka. O, protože se mu získat staromodní peněženku. Hustý. Čekám, kdy uslyší ty sirény, nebo vlastně ty mořský pany, že budou zpívat, že to tam taky je, a pak tam ještě může najít delfíny, může vidět, což je taky strašně hezký, jak to tam čtete. Co ona? Jde na záchod? Ne, jde s někým pokecat. Já bych chtěla ten kořen. Už vyrostl? Nevyrostl. Sakra. Tak si ještě chvilku počkám. Je to takové jakoby nadlouho ta jeskyně, ale když něco chcete, tak to vydržíme.
Hraví delfíny, už máme delfíny, což je dobrý, pokročili jsme hodně. Jako musí za hodinu, poutavá písnička, o, sirény už tady máme. A šel asi do práce. Šnorchlovat. Jít do práce, dobře. Šel do práce, co tahle ta, jasně, to tady plave a máme tady i, o, jinou mořskou panu, další mořskou panu. Zeptat se na práci. To je nějaká starší paní už. Neplavej tak daleko. Jo, to je ta, ona už zestárla. To si pamatuju, když byla ještě mladá. No, nevadí. My se vrátíme domů, protože s touhle už máme práci a potřebujeme se najíst. A, super, jsme doma. Jo, ještě si vzpomínám, že jste, tohle už je zkažený, že někdo mi tam furt psal, co se týče čítování. Je. Jo, když jste mrzká pana, nejeste žádný rybí jídla. Nedělám to dobře. Co se týče čítování, takže máte buď dvě fáze, takže buď dáte ctrl shift C, se vám ukáže klasická kolonka a do tý píšete, dáte jenom enter, když tam něco napíšete. A stejným způsobem zpátky, nebo ctrl alt C. Ne ctrl C, jo, mlčím, ctrl shift C. Takový to, chtěla jsem to napsat i do toho komentáře, když se mě někdo ptal, jenže já si to v tu chvíli nepamatuju. Takže prostě chápete, že když něco máte a nepamatujete si to v tu chvíli, ale jenom prostě na té klávesnici. Jídlo navíc fakt nechci. Nechci se seznamovat. Super, dáme si jídlo a jdem se konečně zase bavit se svojí budoucí přítelkyní. Pochválit vzhled, mluvit, zeptat se, jestli se někoho má, to už jsem se ptala, to vůbec nevadí. Darovat růži třeba. Sice on jí, tak jí asi tu růži nedá, ale to nevadí. Ona potřebuje na záchod? Jaj, běž na záchod. Mohla bych sem asi použít, teda koupit umyvadlo. Nevadí, koupím ho tam pak. Oh, už se nám to trošku posunulo, už to vypadá hezky, že už mají oba dva flirtující náladu, už se nám to trošku i posunulo, takže jsme na dobrý cestě. Mohli bychom si dát čeho první pusu konečně, zeptat se... Sakra, ono to tady není. Jestli nebude jeho přítelkyně. Super, první pusa v klidu, neodmítla mě, což se stává i. Že vás může odmítnout. Se stali právě přítel s přítelkyní. Takže možná zlikviduju pak tenhle ten pokoj nahoře. Tím si běž lehnout a budu asi už spát v jednom pokoji. Teďka vidím, že se mi trošku sekla kamera, takže nedivte se, že to bude trošku zpomalený. Samozřejmě strašně rádi lidi otravují v noci, že jo, když lidi spíjej. Hrozný. Jak jsem tak koukila, tak ještě ovoce jsem teda nedostala, což nevadí. A třeba si myslím, že i v dalším díle bychom ho mohli dostat. Super. Ona hned samozřejmě jde si zaplavat. Máme tady krásného i delfína. A delfíni tady plujou. Pardon. No a já si myslím, že bych to ukončila, stále mám sekou kameru, takže furt si z toho nevšímejte. A uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte krásně a příště. Čus!